Jo! Jo! Nevadí, Krtku! Nevadí! Tak ne, tak máte svítej kluhu! Jo? Segi! A odraz! Na tom CDčku, aby to bylo. Au. Tohle by kuka bolo. Pojď, pojď, pojď dolů. Pojď je to zasouvá. Tady další. Pravo, pravo. No, to bylo žužo. Pojď, pojď, pojď do toho. Jdeš k tomu rovný klid pohyb. Pěkně. Ty je. Klesej, klesej, klesej. Jdeš se tam na op. Já to nevím. Já bych pak nevěděl, kde to je. Pak tady. Ne, máš to přesně na čočky. Jo, no, tak čelo. Nad tím, jo. Laserový zaměřování 175. To je svině. Ne, pak. Teď jsem měl vůbec žádnou rychlost. Úplně to zastavila tady u toho výhru. No, to už tady bylo. Ty vole. Pojď, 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 rychlej. Tohle bych uznal. Pojď. To asi ruko. Pojď, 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 pojď. To je rána, když ty žuchneš, to je hrozný. Pak tam dohnala levou. To si... Jo. Jo. Jo, to víš, jo, ty vole, 50 kg. A trochu se natoč, ať je to vidět. Já když najíždějí ty rytíři na těch kot. Ty jo, hezký. Hele, a tam, co si běžela, asi dá. Výborně. Dobrý. Ty tam zastavíš. Jo, to má nervy, to je dobrý. Zaber, zaber, zaber. Podrá. Protože ten bude
Co to bylo? Jo.